britský seriál. V hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Jiří Plachý, Hornblower. Podle románů Kádyřský záliv. Po povýšení na poručíka čekatele slouží Hornblower dál na Indefatigable. Dosud neutrální Španělsko se stále více zbližuje s francouzským nepřítelem. Dále hrají v českém znění Jaromír Meduna, Karel Urbánek, Martin Sobotka. Návštěva, pane. Španělská vlajka. Je to kapitán. Informujte kapitána Peliua, pane Hornblower. Rozkaz, pane. Důstojnické zkoušky. Scénář? Kapitán, říkáte? V slavnostní uniformě. Tím hůř pro nás, pane Hornblowere. Produkce? Režie. Britská zásobovací loď mířící k Gibraltaru. Kapitáne Morrisi! Konečně vítr, kapitán! Pane pro nás, kapitáne Fostre. Uvidíte Gibraltar a Drenaut ještě předpoledne. Však už je na čase. Už je na čase. Loď na pravoboku! Dvojstěžník v našem směru! Španělská fregata, díky bohu. Španělé? Nikdy jim nedůvěřujte, kapitán. Držte se od nich co možná nejdál, pane Fidžisi! Kapitán Peliu? Oui, si. Umíte španělsky? Špatně, pane. Určitě rozumí francouzsky. Pozvěte ho dolů na sklenici vína. Le capitaine sera honoré par votre compagnie dans un verre de vin comme une expression d'amitié. Informez, s'il vous plaît, votre honorable capitaine, que je dois décliner son aimable invitation. J'agis en qualité d'envoyé du duc de Belchite. Et je dois insister que la lettre soit ouverte immédiatement. Odmítá pozvání, pane, ten dopis je od vévody z Belšitu. Trvá na tom, abyste ho i hned otevřel. Skutečně? Trvá na tom. Ne. Ano, jak vidím... Předpokládám, že tam stojí, že Španělé uzavřeli mír s Francií. Chtějí, abychom zastavili. Tohle se mi vůbec nelíbí. Stočte loď po větru, pane Fidžisi! Po větru rozkaz, pane! Možná jim se zadním větrem unikne. To myslíte vážně? Za pár minut nás má. Jeho excelence vévoda z Belšitu, dědičný grant první třídy, vrchní velitel sil jeho katolického veličenstva, na zemi i na moři, rytíř nejsvětějšího řádu Zlatého rouna. První ministr jeho nejkatoličtějšího veličenstva, generální kapitán Andaluzie. Ano, dobře, pane Hornblowere, myslím, že vznešených titulů už bylo dost. Co nám vlastně chce? Držte loď po větru, pane Fidžisi! Ještě jim můžeme utéct. Zrušte ten rozkaz! Takhle jsme terč. Musíme otočit a bránit se. Otočte loď! Já téhle lodi velím, pane! A já mám vyšší hodnost a velení na lodi přebírám. Kormidlo ostře proti větru! Rozkaz proti větru, pane! Mají víc mužů i těl, takhle nás smetou. D'ici 6 heures, si vous êtes toujours à la portée des batteries là-bas à Puntales, il sera donné l'ordre d'ouvrir le feu. Co říká? Podle pravidel neutrality. Máme 6 hodin, než na nás začnou střílet. Mluvte s ním vy, pane. Nepřeju si, aby viděl, jak mě rozsuřil. Musíme se vzdát, než nás rozstřílí. Ještě kurz!
nějaké ty pitomé stvořilosti. Ano, pane. Oui. Le capitaine regrette beaucoup les circonstances qui vous séparent de lui. Et il espère toujours avoir le plaisir de votre amitié personnelle, quelle que soit la relation entre nos deux pays. Vyprovoďte ho z lodi. Se vší parádou. Pan Bowl si za hodinu kupujeme. Vítr se mění, pane Hornblaure. Pane? Jak rychle se z přátel stávají nepřátelé v čase války? Nepřátelé, pane, vyhlásili neutralitu. Bezvýznamné slovo. Už teď jsou to spojenci Francie. A jednoho dne se celá Evropa sešikuje proti nám. Zvítězíme, pane. Říká se, že Bůh je s námi. Vážně? Pak se modleme, pane, aby se Bůh nestal neutrálem. Kde je fregata? Kde je fregata? Odpovězte! Ještě někdo snad? Ještě někdo? Co? Kusy vraku na levoboku, pane! Spravte kapitána, pane Clevelande. Rozkaz, pane. Chudáci. Zásobovací loď, pane. Mířili určitě do Gibraltaru. Práce neutrální mocnosti, pane Hornblaure. Španělů, pane. To by znamenalo válku. Nic jiného jsem ani nečekal. Vidím je, pane. Trosečníci. Ukažte. Svatá dobroto. Pokud mne oko neklame, máme váženého hosta. Pane? Kapitán Foster. Znáte ho? Neohrožený Foster? Nemám rád tyhle přehnané tituly, pane Hornblaure. Ano, Pane Bowlesi, na větrnou stranou k ním. Rozkaz, pane. Vrati plach tam! Vypustit vítr z plachet! Vypustit vítr z plachet! Vypustit vítr z plachet! Tak polezte, hoši. Už je to dobrý. No pojď, pojď. Pane, Kapitáne Fostre, pojďte, hoši. Kapitáne Pelliu, vítejte na palubě, pane. byl jste věru včas na pravém místě, pane. Je mi ctí vám být k službám. Jako Odpustíte mi, když pominu další zdvořilosti a půjdu se teď trochu osušit. Ale ovšem. Hornblaure, Pane? nechte připravit kapitánovi kajutu a řekněte mému sluhovi, aby pro něho našel nějaké moje šaty. Rozkaz, pane. Uvítal bych vaši přítomnost u večeře. V mé kajutě, kapitáne.
Bude mi potěšením, pane. Sdělte to ostatním důstojníkům, Hornblaure. Ano, pane. To už mi nedávejte. Dejte mi radši rum. Náš kapitán není, myslím, obdivovatelem toho pána, pane Hornblaure. Ale ten muž je legenda. Zajisté. Ale jeho metody leckdo považuje za bezohledné. Byl jsem na tom škuneru jen cestujícím. Jel jsem na Gibraltar převzít znovu velení na Dreadnoughtu. Španělská fregata nám zablokovala cestu. Měli jsme málo mužů i děl. A na útěk jsme byli pomalí. Stříleli bez varování, pane? Ne, byli tak slušní, že vystřelili na výstrahu. Ta neomalenost. 3 zásobovací lodě zajaté Francouzi ve 3 týdnech. A teď s tím začnou i Španělé. To ne, pánové, to nelze strpět. Tak jsem převzal velení škuneru a vedl ho tak, abychom je pozlobili. Věděl jsem, že máme nepatrnou šanci, ale bylo mi zadosti učiněním, že budou muset sami zničit svou kořist. A neudělat to, škuner i zásoby by byly v této chvíli rozhodně v rukou Španělů. A co posádka? Jak to myslíte, kapitáne? Jen mě tak napadlo. Kolik mužů vaší posádky asi vytáhli Španělé z moře? Nemám nejmenší tušení. V té chvíli jsem měl v hlavě důležitější věci než takovouto aritmetiku. Mám se snad domnívat, kapitáne Pelliu, že vy byste se v té situaci vzdal? Toto není místo, ani chvíle, pane, k diskusi o taktice. Nesmysl! Jsme tu všichni námořníci. Vy? Pane? Co byste udělal vy v té situaci? Řekl bych, že... No, pane, ven s tím. Já jsem potěšen, že Španělé nedostali naše zásoby, pane. Prosím. Omluvte mě, pane. Vy to dotáhnete daleko, mládenče. Vsadím se, že ano. Algeciras. Pane. Hezky kruté od všemohoucího posadit španělské kotviště 6 mil od Gibraltaru, nemyslíte? Hlášení, prosím. 8 lodí, myslím, pane. Ne 9, ráhna se kříží. Děkuji. Kapitáne Pelliu, mám dojem, že jsem se vás dnes dotkal. Ano, pane Hornblaure. Smím nabídnout svou omluvu, pane? Beru ji na vědomí, pane. Děkuji, pane. Spustit kotvy! Pane Hornblaure, Pane? až vás příště uvidím, budete jistě už důstojníkem. Pane? Předpokládám, že se přihlásíte ke zkoušce na poručíka. Záleží na mém kapitánovi, pane. Admirál přístavu čeká. Zřejmě vás zaujal náš slavný kapitán Foster. A vy ho též. Je to velký muž, pane. Být jen z poloviny jako on, byl bych šťasten. Pozor, pane Hornblaure. Taková velikost vždycky něco stojí. Vstupte. Volal jste mne, pane? Ano, pane Hornblaure. Doufám, že to pro vás bude dobrá zpráva. Jste připraven složit důstojnickou zkoušku? Ano, pane. Dobře, navrhnu vás tedy na příští měsíc.
Bude mi ctí, pane. Pokud uspějete, budete mít už 2 měsíce odslouženy. Pokud ne, jdete zpátky mezi podporučíky, nejméně na půl roku. Ano, chápu, pane. Měl byste tedy volný čas věnovat studiu. Tak jest. Postupujete, pane Bowlesi? Za chvíli vás zablokuju, pane Bracegirdle. Nebude to tak hrozné, pane. A je to tady. No, pane, štěstí se obrací. Na zdraví, ten má splávek. Podívej se, Lotka. Vzal jste mě zřejmě za slovo, pane. Ale nebylo by lépe učit se v podpalubí? Ne, pane, hledal jsem ticho a klid. No, všem. Odpusťte, že vás ruším. Ne, pane, já To jsem... nic, pane Hornblaure. Ještě to bude tišeji, až tahle dobrá nálada opadne. Jak to, pane? To nešťastné setkání kapitána Fostera se španělskou fregatou připravilo flotilu o zásoby. A já teď nemám jinou možnost, než snížit příděly na polovinu. Na půl, pane. Ano, pane Hornblaure. Jsem si jist, že Foster zavede na své lodi stejná opatření. Ano, pane. A dám si půlku vola a galon rumu, prosím. Ty už si na tom rumu byl. Co je to? Poloviční příděl. Kapitánův rozkaz. Už 7 týdnů nepřiplula zásobovací loď, víš? A co pan kapitán? Taky jí poloviční příděl? Takhle nemluv, Bantingu. To rečí sně z vlastní jazyk. Styles. All right. A Finch. A zbytek pro Bantinga a mě. Za všechny tyto požehnané dary děkujeme dobrému kapitánu Peliovi. Clevelande. Ano, pane. Zkuste nějak utěšit ty chlapy dole. Rozkaz, pane. To je ono, když už není co žrát, aspoň si zaspíváme. Clevelande, slavíci si můžou dnes v noci zobáky roztrhnout, co? Jo, pane, ale pan Hornblaur to nechce poslouchat. Je jasná noc a měsíčko hra jak pokorivý. Je jasná noc a východka se nevidí. Jenom jeden sucharký máme a to bude hlad. Tak slyšeli jste? Poručík kadet Hornblaur prosí, abyste se laskavě trochu stěšili, pánové. Jeden suchar k jídlu máme, to zas bude hlad. Tak si aspoň zaspíváme a budeme se spát. Hí-ha! Tak si aspoň zaspíváme a budeme se spát. Promiňte, pane Hornblaure. Pane, Vy jste si přál, aby dole stichli? chci jen trochu klidu ke studiu, pane. Bojíte se té zkoušky? Zdá se mi, že toho dost neumím. Pochybuju o své připravenosti. Vzpomínám si na svoje zkoušky. Jako vy jsem seděl nad knihami celé týdny a pak se mě naštěstí zeptali na to, co jsem znal. Ale skutečné zkoušky začínají až potom. Prosím. Z knihy se naučíte řídit loď,
ale neporadí vám, jak zvládnout hladovějící posádku. Oni mají strach, Horácio. Mnozí už zažili podobné snižování přídělů a hrozí se následných nemocí a smrti. Proč potom zpívají? Když máte na vybranou mezi zpěvem a pláčem, co si vyberete? Dobrý důstojník musí znát srdce svých lidí. Tam zkuste svou připravenost. O to jde. Vstávat, chlapi! Vstávat, chlapi! Budíček! Ven! Vstávat! Vypadáš jako mrtvola, Finči. To mě jen odfouk vítr. Zvedni mě. Ne, nemůžu ti brát jídlo. Potřebuješ ho víc než já. Pomozte mi! Co se stalo? Spadnul! Finči. Co je mu? Je slabý, pane. Moc slabý, aby lezl po ladech. Trochu podvyživený, řekl bych. Odneste ho na Marotku. Tak pojďte. Opatrně, kluci. Sedíme tu a nic neděláme, zatímco Španělé potápějí naše lodě. Jenom klid, pane Hornblaure. Měli bychom být na moři a bojovat, jako bojoval kapitán Foster. Kapitán Foster neuspěl, jak si vzpomínám. Lepší zkoušet a neuspět, než tu hnít v nemocech a hladu. Myslím, že překračujete meze, pane Hornblaure. Omlouvám se, pane. No, Finči, zdá se, že jste si našel pohodlné místečko. Za jak dlouho budem doma? Doma. Pan Hornblaur? Ano, správně. Ležte, člověče, ležte. Vlastní tělo mě neposlouchá, pane. Jak dlouho jsem tady? Několik dní. To jsem spal? Svinská horečka. Na nic se nepamatuju. Uzdravíte se. Za jak dlouho budem v Portsmouthu? Zanedlouho. Nehorší se to, pane? Zdá se zmatený. Horečka, pane. Snažím se ho udržet v chodu, aby moc nespal, ale on prostě odchází. Nevím, jestli to přežije. Finči. Jak vám jde čtení, Finči? Čtení, pane? Umíte číst? Finči. Ano, pane. Umíte číst? Umím číst Bibli. Tady.
Klárkova rukověť námořníka. To je od vás moc hezký, pane. Určitě si v ní počtu, až budu moct. Ne, tak to nemyslím. Chci, abyste mě zkoušel. Zkoušel, pane? Připravuju se na důstojnické zkoušky a potřebuji někoho, aby mě pořádně přezkoušel. Bude mi ctí, když mi pomůžete. No tak, člověče, proberte se. Položte mi otázku. Otázku? Máte mě vyzkoušet. Tak přemýšlejte. Řekl bych, že na to zkoušení nepotřebuju knihu. Výborně, tak se ptejte. Zásobovací loď. Zásobovací loď na obzoru. Povězte to dál, pane Clevelande. Rozkaz, pane. Zásobovací loď! Zásobovací loď na obzoru! Co je, Clevelande, kde podvozí? Blíží se zásobovací loď! Povězte to všem, pane Clevelande. Rozkaz, pane! Zásobovací loď! Zásobovací loď na obzoru! Zásobovací loď! Zásobovací loď je tady! Zásobovací loď! Připlouvá zásobovací loď! Rybářský úzel, ano? Finči. Pane. Jak se váže rybářský úzel? Rybářský se váže... Jak je mu, pane? Pořád mi usíná. Probudím ho. Jede k nám zásobovací loď. Slyšel jste? Finči! Krásná podívaná, pane Hornblaure. Zajisté, pane. Co to světlo, pane Bracegirdle? To je plamen, pane. A bože. Co to je? Zápalná loď, pane. Zápalná? Španělská zápalná loď, pane. A kde je strážní loď? A daleko za ní. Je pryč, pane. Děkuji, pane Bracegirdle. Pošlete mužstvo do podpalubí. Pane Harrisi, pošlete je dolů. Dříve Španělé zápalné lodě nepoužívali. Patrně se to od nás už naučili. Zase jednou žák nadmistra. Přinesl jsem vám jídlo. Finči. Tak, hoši, pojďte sem. Přistupte blíž, pánové.
Sáhněte pořádně do kapes, bude to pro vdovu po mrtvém. Co nabízíte? Penny! Za všechno. No tak pánové, tohle je vážná věc. Je tu dobře zachovaná dýmka. Kdo dá 5 pencí? 10 šelinků za všechno. Co? Člověče, to je víc než týdenní mzda. Co to dělá? Martingu! Kamaráde! Stop. Černý den, Matthewsi. Byl to dobrý chlap, pane. A tak na něho budeme vzpomínat. Ano, pane. Tamhle lodník Bunting to zřejmě nese špatně. Ano, pane. Byli spolu už tam na té lodi, co Buntinga prvně zverbovali. Víte, řekl bych, že Finch byl pro něj jako táta. Ach tak. Díky, Matthewsi. Za nic, pane. Máme doprovodit dopravní brigu Caroline na zásobovací plavbě do Oranu. Mé poručení loďmistrovi. Řekněte prosím panu Bowlesovi, aby připravil loď k plavbě. Rozkaz, pane. No, jede s námi jistý pan Tapling z diplomatických služeb, který povede vyjednávání. Zajistěte mu pohodlí. Nahoru! Táhnout! Nahoru! Pro živého boha, držte to pořádně! Co je to? Co to děláte? Zhoupněte ho a spuste dolů! Opatrně, sakra! Dejte pozor! Držte ten provaz! Vítejte na palubě, pane. Tohle má být uvítání? V životě se mnou nikdo takhle nezacházel. Víte, kdo já jsem, pane? Jste pan Tapling, pane, z diplomatických služeb. Aspoň, že tohle víte. Pane Hornblaure, odkliďte okamžitě ten krám z paluby. Rozkaz, pane. Tak mi pomozte. Mají vlastní tajný skladiště zásob. Kdo ti tohle řekl? Žerou si jak král. Dej pokoj, člověče. Jakože je nebe nade mnou. Proto máme poloviční příděly, aby si oni mohli žít. Nebejt oficíru, tak jsme nejmíň na 2/3. Buntingu! Pane Hornblaure? Pojďte se mnou. Promiňte, pane, já jsem to tak nemyslel, jenom jsem žvanil. Za takové žvanění byste mohl vyset. Co kdyby to slyšel kapitán? A kde jste to vůbec sebral? Už nevím, pane, to se jen tak mluví, ani si nevzpomenu, kde. Velmi snadné, co? Potřebujete pomoc, pane Hornblaure? Ne, pane, vyřídím to sám. A těmhle řečem vy sám věříte? Ne, pane. Promiňte, pane, neměl jsem to říkat. To jste neměl. Slyšel jsem, že Finch byl váš přítel. Hodně mi pomohl, pane. I mě hodně pomohl. Právě proto ještě nejste v okovech. Ale pamatujte si, že pobuřující řeči už trpět nebudu. Ano, pane. Dám si teď na mužstvo pozor. Cokoliv se stane, jde na váš účet. Jděte po své práci. Vezmem si, co je naše. To chceš krást? Jaký pak krást, když nám to po právu patří? Mluvíš o vzpouře, Buntingu. No a jak chceš jinak bránit svoje práva? Takový řeči já nebudu poslouchat. Ani já. Pojďte. To ne.
Pochopíte to, až začnete plivat zuby. Pane Hornblaure, na okamžik. Moje ubytování je naprosto nepřijatelné. Je nejlepší, jaké máme, pane. Páchne to tam potem a stolicí. Zařiďte, abych byl ihned přestěhován. Ale pane... Děkuji vám. Rozlomil zámek na dveřích. Určitě je tam dole. Bandinku, co tady k čertu děláte? Já mám hlad! Já mám hlad! Jaký jste to námořník? Co? Fuj. Zmetek, který ukradne jídlo svým kamarádům. Není vám hanba? Zoufalé na mou duši. Dobrá. Musíme ho příkladně potrestat. Pane Hornblaure, ať posádka projeví svůj odpor vůči němu. Pane? Ulička, pane Hornblaure. Prosím, pane, pomátl jsem se z hladu. Ticho! Přijměte trest jako chlap. Smím-li něco říct, pane? Myslím, že nesu odpovědnost za Bantingovy činy. Vy? Už dřív jsem ho slyšel pobuřovat mužstvo lživými výmysly. Měl jsem být rozhodnější. Výborně, pane Hornblaure, napravíte to tedy tím, že ho osobně povedete uličkou. Vyveďte ho! Tento muž je zloděj. Muž, který jde ukrást pro sebe. Jídlo ze skladu krade je každému z vás. Postarejte se, aby dostal lekci. Kdo z vás by ho snad šetřil, jako by se sám podílel na krádeži? Začněte, pane Hornblaure.
Dost, přestaňte! Řekl jsem dost! Doufám, že všichni pochopili. Od tohoto dne každý muž, který by se pokusil ukrást jídlo, bude vystřet. Pane Hornblaure, k té nové kajutě. Odtud to vypadá půvabně, že? Jenomže zblízka je to všechno docela jiné. Prosím. Nakonec budete litovat, že jste tu, milý pane. Neřekl bych, pane. Zařiďte, prosím, ať přirazí k molu. Dobře, pane. Pravý i levý stát. Vesla z vody. Vesla vstyč. Co bude dál, pane? Budeme čekat. Naši přítomnost už vzali na vědomí. Pomalu. Vstyčte plachtu, ať máme trochu stínu, Matthewsi. Rozkaz, pane. Co to sakra? Stůj! Ne! Stůj!
Chyťte toho muže! Přišel jste o rozum, člověče. Krádež a teď dezerce, to chcete opravdu vyset? Kapitán o vás rozhodne. Svažte ho ve člunu. Jste nespravedlivý! S váma žít nebudu! Stát! Ještě jedno slovo. A roubík. Rozkaz, pane! Vemte ho sem! Byl by se tu nejspíš cítil jako doma, mezi pohany. Ne, podívejte se. Vypadá, že se opil do němoty, pane. Islám to zakazuje, Stylesy. Nesmějí, ani alkohol si nemohou koupit. Tak tenhle je asi výjimka. To je konzul jeho veličenstva. Váš služebník, pane Durasi. Představuji vám poručíka čekatele Hornblaura z fregaty Indefatigable. Já vám představuji pokladníka jeho výsosti. Převezme si zlato. Zlato, pane, je tamhle. V lavici na zádi člunu. Můžete si je prohlédnout, až my si prohlédneme vaše zboží. Líban Hana, Makzan. خرج المواجب اتحرك يلا امشي بسرعه a teď zlato. Pane Hornblaure. Jistě, pane. Přineste zlato, Matthewsi. Rozkaz, pane. Tak to vem. V pořádku? Jsme dohodnuti, Efendi. حمل المواجب المركب Je vám zle, pane? Ne, to strašné vedro. Co se to děje, pane? O, můj bože. Co je to, pane? Mor, pane Hornblaure. Černá smrt. يا ساتر يا رب. To je mor, pro boha! Pane bože, to je mor! To je mor! Všichni stát! Je to mor! Vojáci, kordon! Na vodách! Musím to ohlásit na loď.
Ale pak nás flotila nepřijme. Nejdřív než po 3 týdnech karantény, to jest 3 týdny po posledním onemocnění. Museli bychom zůstat zde v Oranu. Nesmysl. To nikdo nenařídí. Už jste zažil epidemii ve flotile? Viděl jste 9 z 10 mužů chcípat na tyfovou horečku? Pane Hornblaure, já ano. Přežil jsem mor ve Smírně v 86. Nikdo nebude riskovat kvůli 20 mužům. Byli jsme tady několik hodin. Pár kroků od nákazy. S těmi lidmi jsme mluvili. Dýchali na nás. Ovládejte se, pane Tablingu. Kdo z nás umře první? Mlčte, prosím, aspoň kvůli moštvu. Ale flotila nás čeká. Tyhle zásoby by jí mohly spasit. Zatraceně, buďte chvíli sticha. Pane Boulsi! Co se děje? Musím mluvit s kapitánem! Pojďte nahoru a promluvte si s ním. Co chcete? Prosím, musím okamžitě mluvit s kapitánem! Pane Hornblaure? Mám špatnou zprávu, pane. V oranském přístavu je mor. Možná ale propukl až dnes, pane. Tak to už jsou mrtví. Mlčte laskavě! Zůstaňte dole, pane Hornblaure. Rozkaz, pane. Mám návrh, pane. Ano, jaký? Mám pro flotilu zásoby, pane. Můžem přečkat karanténu na moři na Caroline a zachránit. Ztráta času, pane. Okamžik, pane Hornblaure. Co mi chcete říct? Nejspíš budou už za týden mrtví a my jen ztratíme Caroline. Možná, ale také je tu možnost získat zásoby. A pane Bracegirdle, to je v tuto chvíli nesrovnatelně důležitější pro celou flotilu. Výborně, jmenuji vás velitelem Caroline. Děkuji, pane. Kde je pan Tapling? Na břehu, pane. S vojáky. Dobře. Ať pokračuje jako váš pasažér. Vyřídím, pane. A pane. Co ještě? Mé knihy, pane. Knihy? Látka ke zkouškám, pane. Jistě. Hned je dám přinést. Doufám, že nejdete čas ke studiu. Děkuji, pane. Ida, to je jako Noémova archa, pane. Noé měl ode všeho jen pár, Matthewsi. To mi bohužel ne. A nejdřív musíme naložit zrní. Připravte kladkostroj. Rozkaz, pane. Kladkostroj! Háněte sebou! On to zvládne. Zvedněte kotvy, vyplujeme, prosím, pane Boulsi. Rozkaz, pane. K rátidlu! Tohle štěstí, pane Hornblaure! Za 3 týdny se hlaste u Gibraltaru! Zajisté, pane, děkuji vám! Promiňte, pane, ale slyšíte, jak ten dobytek bučí? Je mu horko, potřebuje vodu. K čertu. Před soumrakem ho na palubu nedostaneme. Tak dobře, Stylesi. Vezměte si pár lidí a zařiďte to. Rozkaz, kapitán. Hej! Uber, nebo se splaší! Zlehka, Matthewsi. Nemůžu kontrolovat proud, pane. Dost!
To stačí. Pokračujeme až ráno. Ano, pane. Děkuji vám. Teď si odpočíňte. No, Bantingu? Tohle jste si představoval, když jste usiloval o svobodu? Ušetřte mě. Prosím těhle moudrostí. Nemáte lidi. Byl bych vám dobrý. Co? To já mohu být dobrý vám, Bantingu. Vyberte si. Můžete hnít tady dole, dokud nedorazíme do Gibraltaru a tam se pak odpovídat za své zločiny, nebo se teď vrátíte ke svým povinnostem. A já se za vás možná při vašem soudu přimluvím. Proč byste se přimlouval? Leckdo máme v minulosti stín, který může budoucnost vyhladit. Chci vám dát tu možnost do budoucna. A co když žádnou budoucnost nemáme? Pak se modlete za rychlou smrt. Počkejte! Ukvapil jsem se, pane. Jste ochoten pracovat? Ano, pane. Odveďte mě a budete litovat. Nahoru! Držet! Držet! Nahoru! Nahoru! Držet! Nahoru! Držet! Nahoru! Pomalu zhoupnout! Spouštějte ji! Pomalu! No, malá! Opatrně! No, malá! Pusťte ji na zem! No! Pozor, otrojde! Nahoru! Nahoru! Máme tu hosty, pane! Vím, že nám nesou špatný dech, Matthewsi. Kde je pan Tapling? Odmítá se zvednout z lůžka, pane! Odmítá? Dobré ráno, pane Taplingu. Kdy můžeme očekávat vaši přítomnost na palubě? Nikdy. Není k ní důvod. Mauři si přišli pro zlato. Mauři? Nepouštějte je na palubu. To zlato jim právem patří. Nepůjdu k ním. Pošlete jiného. Své lidi potřebuju, pane Taplingu. Bolí mě celé tělo. Nemohu se ani pohnout. Zdá se mi, že umírám. V tom případě nepotřebujete příděly. Vy byste dokázal odepřít umírajícímu jídlo? Považoval bych za svou povinnost pomoci zkrátit vaše utrpení, pane. Tohle se admirál dozví. A co jsme za to od nich dostali? Poslední, hoši! Fajn! Hey! Co to páchne, Matthewsi? Co? Jo, ty kravy, pane, nemají rozum, aby vystrčili zadek přes bord. Pošlete na to někoho. Rozkaz, pane. Není to moc voňavá práce, pane. Ne.
Ale lidi zaměstná. Aspoň nemyslí na tamto. Na tom něco je, pane. Měli bychom dál na moře od toho jedovatého větru. Natáhněte přední košovku a 2 muže ke kotevnímu vratidlu. Rozkaz, pane. Odrojde, stoj si. Přední košovku. Jdem na to! Co to má znamenat, pane? Ale co, pane Taplingu? Dal jste rozkaz, abych byl kuchařovým pomocníkem? Vy jste tesař? Prosím? Nebo jakou jinou kvalifikaci máte? No dovolte. Na této plavbě nepotřebujeme řečníky, pane Taplingu. Má málo lidí a každý musí pracovat. Ale pomáhat v kuchyni, to je pod úroveň. Ukažte mi práci, pro níž jste líp kvalifikován a já to uvážím. Musíme se dostat blíž k úžině, Matthewsi, než nás ten západní vítr a proud zažene od Gibraltaru. Rozkaz, kapitáne. Není na tuhle práci stavěná, doufejme, že to vydrží. A porazte pro mužstvo Bíčka. Bíčka, pane? Každé jídlo může být poslední, tak ať to stojí za to. Rozkaz, pane. Toto je nepochybně nejodpudivější zkušenost mého života. Má to své výhody, pane. Žádné nenachází. Muž se sekáčkem si může vybrat nejlepší kousky. Ach tak. Ukažte. Modleme se. Ať nám karanténa dlouho vydrží. Chutná to, jak si pamatuješ. Výborně. Je v tom jisté uspokojení, když slyším toto ocení. Ale menší než z pěkného kousku svíčkové, co? Co chcete? Je to tu.
Co je tu? Mluvte srozumitelně. Mor, pane. No tak, pozor na něho! Stávej, Adi! Slyšíš? Jdi za Bradley! Drž si ho od těla! Pozor! Hej! Už ho mám! Drž ho z druhé strany! A za Bradley a přes palubu s ním! Počkejte, Stylesi! Ale pane! Počkejte, nechte ho být! Já vás varoval, Hornblaure. Říkal jsem, že tu všichni nakonec zajdem. Ovládejte se, smím-li prosit, pane Taplingu. Stůjte přece rovně, člověče. Přes palubu s ním! Přes palubu! Dejte ho kam patří, do stáji k ostatním smradlavým hovadům! Ten chlap je opilý! Co? No. A svůj ksím? To bylo statečné, pane Hornblaure, v skutku. Co? Nasadil jste svůj život, pane. Nic jsem neriskoval, pane Taplingu. Kdyby měl ten člověk mor, jsme stejně všichni mrtví. Proč tak zvou, Matthewsi? Myslím, že mají zase žízeň, pane. Tak je napojte. Rozkaz, pane. Jenomže máme už vody jen na 3 dny. 3 dny? A do konce karantény zbývá týden. Kravám, je to jedno, pane. Tak dobře. Až se zvedne vítr, doplujeme ke břehu a podíváme se po nějaké vodě. Rozkaz, pane. Městečko asi půl míle od pobřeží, pane. Zahlédl jsem několik stráží, ale nevědí o nás. Museli vás sledovat. Tamhle je! Pál! Bantingo! Převezměte velení, Matthewsi! Rozkaz, pane! Zemi! Bantingo! Kryjte se mezi stromy! Rozpněte se a kryjte se! Hnout! Budu-li muset, zabiju vás! Tak proč jste mě zachránil? Tatovi? Dopravím vás na Gibraltar před řádný soud! Stůjte! Radši umřít kulkou, než se houpat na provaze. Jste-li rozhodnutý zemřít, já vám to splním. Tak honem. A budu váš věčný dlužník.
Má povinnost je jasná. Tak povinnost? Zachráníte mě, aby mě potom mohli zabít pomaleji? Vy se se mnou vrátíte na loď. Nikdy! Myslím, že jste svoji povinnost splnil. Tři zabití, 2 utekli, pane. Díky, Matthews. A co s Buntingem, pane? Vezmeme ho na loď a pohřbíme v moři. Rozkaz, pane. Ten člověk se nedal zachránit, pane. Měl jsem najít způsob. Co to, proboha? To je, myslím, Dreadnought, pane. Co tam čertu dělá ten člun? Mají na něm pár půlek hovězího, pane. Rychle, za nimi! Do člunu! Veslujte! Zaberte, co můžete! Stát! Zůstaňte stát, proklatě! Vraťte ty zásoby na mou loď! Máte nějaké přání, pane Hornblaure? Při vší úctě, pane, nemáte právo na ty zásoby! Jistě? A kdo to rozhodl? Jsme morová loď, pane! To je mi známo, pane Hornblaure, ale vaše karanténa téměř skončí. Trochu masa mi nechat můžete. Karanténa skončí až za týden, pane, nemůžeme si být jistí, že jsme zdraví. To maso musíte vrátit na mou loď a ti muži by tam měli zůstat také. Jsem si jist, že se bez těch 2 kusů snadno obejdete, pane Hornblaure. Mou povinností je zajistit bezpečnou ochranu flotily před morem, pane. A co vaše povinnosti k nadřízenému, pane? Já znám své povinnosti, pane. Jednou z nich je odpovědnost za životy mužstva. Konec dohadování, pane Hornblaure. Necháte mi svoje zásoby, jinak si je vezmu násilím. Pak jsou zásoby vaše, pane. A vaše je ovšem i veškerá odpovědnost. Jedeme ke Caroline. Setkáme se na Gibraltaru, pane. Odevzdáváme nyní hlubinám tělo odsouzené k zániku, zatímco duch bude čekat na vzkříšení, na den, kdy moře vydá své mrtvé a život se vrátí na svět skrze Pána našeho Ježíše Krista. A ten svým příchodem změní naše smrtelná těla a připodobní je svojí nádheře. Neboť taková je jeho moc. Dovede vše na světě přetvořit k obrazu svému. Amen. Amen. Tak zbytečná, nesmyslná smrt. Váš zármutek je ušlechtilý, kapitáne, ale myslím, že si to moc berete k srdci. Já ho zabil, pane Teplinku. Ten muž dávno ztratil všechnu úctu k životu, ale vaše odvaha, s jakou velíte této lodi, zachrání mnohé. Jsem si jist, že kapitán Pellew by to vyřešil. A pochybuji o tom, že jsem schopen velet. No, kapitáne Hornblaure, tenhle pohled potěší srdce. To jistě, pane Taplinku. Sloužil jste dobře, pane. Ne víc, než byla má povinnost, pane, a hodně jsem se naučil.
Získal jsem zkušenost s bouráním hovězího a poučil jsem se o významu plného břicha. Užitečné znalosti. Co znamená všechen ten povyk? Tamhle, pane! Nebesa. Zdar, Noé! Jak se má Šem a Cham? Šem a Cham vám přivezli večeři. Výborně, pane Hornblaure. Lituji, že pan Bracegirdle nemůže říct si totéž. Pan Tapling mne už informoval o tom Bantingovi. Říkal, že se cítíte vinen jeho smrti. Před měsícem mi pan Bracegirdle řekl, že schopnosti důstojníka prověřuje mužstvo. Neobstál jsem. Pane Hornblaure, muži jako ten Banting se sami vyřazují z posádky. Vy jste jen dostál své povinnosti. Nedokázal jsem k němu najít cestu, pane. Věřte mi, že si nemáte co vyčítat. Jeden muž zemřel, ale ostatní žijí. Díky vám. Ano, pane, ale ta smrt byla zbytečná. Taková je cena za velení, bohužel. A pláč nad rozlitým mlékem nepomáhá. Ostatně máte co si před sebou. Pane? Důstojnické zkoušky se konají zítra v sídle Admirality. Předpokládám, že se jich stále chcete zúčastnit. Dobrá, řekněte panu Bracegirdlovi, že vám povoluji vzít si jeden z našich člunů. Rozkaz, pane. To je všechno. Ještě něco, pane Hornblaure. Pane? Řekli mi, že jste dovolil svým mužům sníst jednoho býčka. Za daných okolností se mi to zdálo vhodné. Vám se to zdálo vhodné? Opravdu vhodné, pane? Čerstvé maso, když máte jiné potraviny na palubě? Svévolná rozmařilost. Překvapujete mě. Lituji, pane. Jsem rád, že jste se vrátil, pane Hornblaure. Může mi někdo půjčit čistou košili? Co je na tom svým? Půjčím vám jednu svoji. Tohle nepůjde. Řekněte Stewardovi, ten má žehličku. Děkuji. To není tak jednoduché. Mám jen jedny ruce. A mám jiné věci na práci, než žehlit váš šátek na krk, pane Hornblaure. Vyžehlím si ho sám. Jen mi půjčte žehličku. A budu mít každé ráno frontu u dveří. Já mám svůj příděl alkoholu. Aspoň neuděláte lodi ostudu. Děkuji, pane Bracegirdle. Můj klobouk. Sundejte ho. Jak to jenom půjde? Noste ho pod paží. Možná si ho nevšimnou. Teď jste připraveni, jak to jen jde. Děkuji, pane.
Už jde, hoši! 3krát hurá pro pana Hornblaura! Hip hip! Hurá! Hip hip! Hurá! Hip hip! Hurá! A ještě 3krát! Hip hip! Hurá! Hip hip! Hurá! Hip hip! Hurá! Hodně štěstí, pane Hornblaure! Poručík kadet Hornblauer, pane. Hlásím se ke zkouškám. Je nás tu 40. Kolik z nás asi nakonec projde? 5? Už jdou. Vpředu černý Charlie Hammond. Kouká, jako by vstal ráno levou nohou. Za ním přístavní Harvey. Dreadnought Foster, sám neohrožený. První spádu! Další 3 měsíce na moři zatraceně. Řekli, abych poslal dalšího. Na co se ptali? Nejdřív chtěli, abych jim definoval loxodromu. Loxodromu? Smím-li vám radit, nenechte je čekat. Byl jste tam 10 minut. Je nás 40 každých 10 minut. To by tu museli být až do půlnoci. Nestihnou to. Třeba vás nakonec budou zkoušet po skupinách, jako ty francouzské tribunály. Bůh nás potěš. Další! Jaké to bylo? Smůla? Další! Vidapeliův mladý oblíbenec. Tak co je, pane? Hlaste se, nejsme tu jenom pro vás. Hornblauer. Horacio Hornblauer, poručík. Totiž poručík, čekatel, indefatigable. Vaše doklady, prosím. Tak posaďte se. Ano, pane. Plujete ostře na vítr z pravoboku nahoru průplavem se silným severovýchodním větrem a Dover máte 2 míle severně, pochopil jste? Ano, pane. Vítr se otočí o 4 čárky a tlačí vás vzpět. Co uděláte? No víte, teď už jste bez stěžňů. Bez stěžňů, pane. Žene vás to na doverské útesy. Jste ve velmi vážném maléru, pane.
Hornblaure. Poskytněte nám doušek z pramene své moudrosti, pane Hornblaure. Nebo jste snad ztratil řeč na té morové lodi? Tedy bez stěžnů, říkáte. Tak, tak. Douvre. Bílé útesy. Co je to? Všeobecný poplach, vidíte? Tam. Pane. Tamhle. Zápalná loď. Jestli dorazí k lodím, spálí je! Musíme okamžitě na své lodě! Střílej na ní, pane! Kéž by je zasáhli. Vy v tom člunu! Pojeďte sem! Okamžitě se vraťte! Nebo po vás budem střílet! Vojáku, připravte se ke střelbě! Už jedeme, pane! Emonde, hněte sebou! Dělejte, Harvey! Tak, a jedem! Zatraceně, co to děláte, člověče? Míří k Indefatigable, pane! Jeďte k Dreadnought! Ne, já mám vyšší hodnost, jeďte ke Kalypso! Zaberte! Tempo! Zaberte! Tam, vidíte? Stačí se k ním! Bůh jim pomoz! Za pár minut je u nich! S mužem u kormidla by se dala odvést stranou! Jste blázen? V tom ohni by nikdo nepřežil! Má pravdu, zkusme to! Neslujte! Neslujte, slyšíte? Jestli to chcete přežít, chopte se vesela vpřed! Přes ty plameny se nedostanem! Zajeďte pod záď! Skočím tam! Nechte mne, pane! Indefatigable je má loď! Jen rečte, pane Hornblaure. Rečte si poslech. Musíme se dostat ke kolu! Tady, pane, tohle! Vemte si to! Ostře vlevo! Je zaseknuté, pane! Odvažte to, lano! Odvažte ho!
A ostře na levobok, levobok! Na levobok, pane! Poslouchá kormidlo, pane! Odstrčte! Hornblower. Navedeme na cech v neutrální zóně. Kormidelní lana schořela, pane, nedá se řídit. Pane Hornblaure, opustit loď. Rozkaz, pane. Kapitáne Fostre! Kapitáne Fostre! Zachraňte se, holku, běžte! Rychle do vody! Kapitáne Fostre! Kapitáne Fostre! Kapitáne! Kapitáne! Pane Hornblaure, jste v pořádku? Lehce osmažený. Předpokládám, že nás sledovali a vytáhnou nás. Nevidím je, pane! Ahoj! Ahoj, Hemonde! Zatraceně měli nás sledovat. Tamhle jsou, pane! Kapitáne Hemonde! Vidím vás, pane! Zaberte! Dělejte honem! Podejte mi ruku! Ruku, pane! Výborně, pane Hornblaure! Díky bohu, pane! Bohu ano, ale vám ne, pane! Jeli jsme za vámi tak rychle, jak jen tihle chlapi dokázali. Pane Hornblaure, ano, pojďte, pane! Měli jste nás sledovat, abyste nás vytáhli. Spoléhal jsem na kolegialitu, pane. Co tím naznačujete, pane? Vůbec nic nenaznačuji, pane. Konstatuji dostatečně výmluvná fakta. To musím považovat za urážlivou poznámku, pane. Zajisté, pane, sama skutečnost je urážlivá. Mohl byste odvolat své prohlášení s náležitou omluvou? Ne, to bych nemohl. Výborně. Navrhuji však pokračovat až na břehu. Beze všeho. Kdy mohu čekat vaši omluvu, pane? Dost, pane, dál už ani slovo. Čekám vás na hradbách s mečem, pozici za úsvitu. Budu se na to opravdu velice těšit, pane. Pošlu k vám zítra své sekundanty, pane. Budou vítáni. Co se vám nezdá, člověče? Nic, pane. Vděčím vám za svůj život, pane Hornblaure. Asi ne na dlouho, pane. Co? Za všechna svá léta na moři jsem byl svědkem mnoha
skutečně odvážných činů. Ale váš, pane, se musí řadit mezi ty nejpamětihodnější. Mým lidem jste zachránil životy a mě jste zachránil loď. Tyto události zanesu do vašich záznamů. Děkuji, pane. Mohu se zeptat na svou zkoušku, pane? Složení té zkušební komise se patrně změní. Podívejte, Hornblaure, jak mi Harvey povídal, plul jste tak, že byste skončil na Doverských skalách. V příští minutě byste u zkoušky propadl. Ten varovný výstřel vás zachránil, vidíte? Ano, pane. V posledních týdnech jsme viděli, jak jste složil mnohem obtížnější zkoušku. Pane. Myslím, že jste ochutnal hořkosti kapitánského života. A že příště, pane, budete lépe připraven. Ano, pane. Pane Hornblaure. Pane. Je mi ctí s vámi sloužit. A mě s vámi. Pane Hornblaure? Pane Bracegirdle? Důstojníky by potěšilo, kdybyste přišel na oslavnou sklenku rumu. Zajisté. Přijdu rád. Zdá se, že vás něco trápí, pane. Jen přemýšlím, jak daleko plujeme. A kam musíme doplout jako muži. V českém znění Jan Šťastný, Jiří Plachý, Jaromír Meduna, Oldřich Vlach, Karel Urbánek, Jiří Prágr, Martin Sobotka, Antonín Molčík, Petr Oliva, Rudolf Jelínek, Jiří Knot, Milan Slepička, Svatopluk Šuler, Jan Šimik, Ernesto Čekan a další. České znění připravili překlad Pavel Kříž, dialogy Josef Eisman, dramaturgie Jarmila Hampacherová, zvuk Vladimír Štěpánek, hudební spolupráce Jiří F. Svoboda, střih Ivana Kratochvílová, asistentka režie Hana Zapletalová, vedoucí produkce Jiřina Finková, režie Zdeněk Coufal. Vyrobila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského. Česká televize 2000.